uděláme si tady marinovaný kuřecí prsíčka. Začneme tak, že tam dáme olivový olej. Tady si použiju limetku pěkně. Tady přesekám trochu koriandru. Tak. Vezmu kuřecí prso. Uříznu panenku a to prso, protože jako nechci ho péct, budu ho dělat na pánvi, tak ho udělám jako tenkej stejček, jo? Prsa si osolíte, hezky nakořeníte pepřem, přidám sem ještě trochu slunečnicového oleje a teď ty prsa hezky namočím do toho oleje s tou limetovou šťávou a s tím koriandrem. A takhle to v tom nechám. Ideální je to kuře tak hodinu nechat marinovat, jo. Hezky to zamícháte do toho. Propracujete, aby se to dostalo dovnitř ty chutě všechny. Kuřecí maso řádově po hodince vydáte z ledničky, rozpálíte si pánev a jednoduše to maso hezky popečete. Pojďte se, jak se maso krásně opeklo, jo. Žádný vaření tam není, je tam vyloženě krásný orestování, dostali jsme vysoké teploty. Tak budou prsa krásně opečený a budou mít skvělou chuť, jo, a šamnatost, to je pro nás důležitý. Necháte na mírném ohni dojít z té druhé strany. Velmi rychlá, krátká úprava, prsa jsou hotový, jsou velmi křehký díky tomu citronatý limetě. Tak to hotový prsa, to znamená marinovaný, potažmo to opečený, můžete krásně si vyjet na salát, třeba feniklovej nebo jenom listovej, s takýmkoliv dressingem, co vás napadne. Dobrou chuť.